tudo que vai lá. Tak jsme s Podstěnou, začínáme jíst. Filipe! Čau! Weberovka! A hore. Koutkem. A je to tu krásné. Co? Nic moc frém. Pojď, pojď. Nějakej pjatej ležke. Fifo tam rozbíja. Je to tam samý prašan, takže nie je tam bohovica. Hodne hezky. Ale to máme za sebou. A počkej na lerve. A nech to vydrží. Nech to tam lezeme hore. Pojď Fifo, pojď, pojď. Hezky, hezky. Tak zdravíme vás, už ani nevieme z kolikátého štandu. Je to hustý, tyjo. Je to furt konstantní, prostě žádný úplně extra těžký místo, ale furt stejně prostě valíš, tyjo, jednu délku za druhou, peklo. No, ještě netušíme, koliko to máme před sebou, toto máme za sebou. Tam, já myslím, že dvě, maximálně tři délky, musíme být optimistický. Jo. Tak to ještě tohleto před sebou, ty vole. No, počasíčko nám vyšlo, aspoň že tak. Jo. Nefučí, je úplně nádherně. Kolik může být hodin? Jedna hodina? Jedna hodina by může. No už to musíme dobočiť nakoniec. Už to hádám bude len ľahšie, lebo tieto posledné dve dĺžky boli celkom náročné. To no a už by hlavne už mala. To iščenie na hlubi. No. Zima, Weberovka. Dobre, vidíme ešte. No. Posledná žlabová dĺžka pod vrcholom a sme hore. Nádherná cesta. Zatiaľ to je jednoznačne to najťažšie, čo som liezol v zime. Posledné metry na vrchol. Poďme, tam sme spolu. Yes! Vylezeno. Už jenom dolů, už jenom ta druhá polovina cesty. Tak. Myslím, že to vydrvel. Nádhera. Prebojované. Super podmínka, super počasí. Paráda. Paráda. Pojď.